Darcovství krve je bezesporu záslužný čin. Této činnosti se již několik let aktivně účastní také starostové měst a obcí Hlučínska. Letos již 10. rokem chodíme tady do transfuzní stanice Slezské nemocnice v Opavě darovat krev každoročně dvakrát a protože jsme začali před 10 lety, tak vlastně letos mám jubilejní 20. odběr. Jsem za to strašně rád, že jsem byl zdravý po celou dobu a že jsem mohl darovat krev. Proto i v letošním roce šli svým spoluobčanům příkladem a v opavské transfuzní stanici usedli na lehátka s napnutou paží. A moc děkuji všem, kteří přišli, ať to jsou starostové, ať to jsou zastupitelé, nebo ať to jsou občané. Myslím si, že dneska jich tady přišlo opravdu hodně. Samotnému odběru předcházela krátká konzultace, řádná očista rukou a šlo se na věc. Mezi prvními dárci byl předseda sdružení obcí Hlučínska, následovali další zástupci obcí. Při této příležitosti předávali starostové přítomným ženám rozkvetlé květiny, které je zjevně velmi potěšily. Všem bylo vyjádřeno poděkování. I když někteří asi nebyli přímo z Hlučínska, ale z toho Hlučínska jich tady je velmi, velmi pěkná řádka a zrovna vedle mě leží jedna slečna z Hlučína v Obrovníku, která jde poprvé, takže věřím, že to dopadne všechno dobře a že bude moci darovat krev i příště. Zatímco někteří z dárců jsou zkušení a životodárnou tekutinu, kterou nelze ničím nahradit, darovali již několikrát, pro jiné občany to byla životní premiéra. No teď mám po 80. už, což budu mít bronzový kříž asi. No, na to, že tu jsem poprvé, tak je mi dobře a očekávala jsem to úplně jinak. Chtěla jsem to tady vlastně darovat krev, protože si myslím, že to je jedna z věcí, které by mohl každý udělat. A vlastně to jenom tady stejte a otekávám krev, takže to není nic závažného nebo nějak takového. Každý potřebuje nějakou krev, ne? Když se něco stane nebo nehora nebo něco. Odhodlal jsem se, můžu říct, že to rozhodnutí padlo až v autě, když jsem tady jel, že zkusím dnes poprvé v životě darovat krev, tak uvidíme, jak to dopadne. Samotný odběr jistě nepatří mezi nejpříjemnější, ale rozhodně se není čeho obávat. Nikdy totiž nevíme, kdy budeme krev sami potřebovat. Bych samozřejmě chtěl všem, kteří darují krev, ať už v těch dvou termínech se starosty města, anebo vůbec moc a moc poděkovat. Je to opravdu záslužná činnost. Děkuji všem, kteří naši akci propagují a také děkuji všem sestřičkám tady v transfuzní stanici, že jsou na nás hodní, milí a tím pádem, že nás nic nebolí. Z Opavy pro Hlučínsko, Radana Doležilová.